Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns z nového DLC Deadlands. Máme tady nějakýho chudáka schovaného. To ví, že se tam schovával, on byl schovaný. Zastanem ten parchant. Počkej, nesetmělo se nějak. Hele, Jelen, jdeme. Pojď, jdeme. Nečum na mě tak hloupě. Pojď, jdeme. Ty taky. Doufám, že neaktivujeme portál, jestli to jde teda takhle. Protože minule to bylo divný. Minule jsem se kolem něho na tom minulém ostrově ochomejtal nějak. A byl neaktivní a najednou za chvilku aktivní. Tak byl nějaký podivný. Báka konspirace tady démonská proti mně. Tak, jak jsme na tom vůbec? Hlejte se. Tak, pál na ty jeleny. Dělej, no výborně, tohle bys mohl sejmout, ne? Hezky, dobře ty, já potřebuji ale víc lučišníků. Co to je tady za... What? Co to je postavený tohle? To neznám vůbec. OK, ale nemůžu s tím nic dělat. No do prčic. Peníze nějakýmu odevzdat možná, co by to chtělo? Na kamaráde. Ne, vem si tyhle dva zlaťáky ještě. On si je nevezme, co? Já musím takhle přímo dát. Hele! Ok, on jde domů už. On se jde schovat, ne? Ne, jde to tam naházet, dobrý. Vzal já jsem zlaťák? Když jsem kolem něho procházel? Nevím, to je jedno. Jak to vypadá tady? Lovci. Jo, tady nikdo neloví. Tamhle loví. Tady jsou lovci a sběrači. Hezký. To jde. Co ty? Ty vole. Jaký borec. Zkusíme ještě tohle jelena. Počkej, já jsem chtěl toho, který je... Ono to má docela dosah. Tomu je tady vábení. Jelení vábení. No tak aspoň toho jednoho. Vole, kde to berete ty prachy? Vy jste mi dali všechno a najednou mi dávají další prachy. Hele. Dík, kámo. Tak, lučišník, výbordelně. Já budu muset upgradeovat tohle. My to upgradeujeme asi, ne? To máme na to prachy. A tak vysoko nemůžu jít. Máme na to prachy. No to je super. Tata, potřebuji lidi na rytíře. A hlavně nevím, co je tohle, to bože. Co to je? To je jaká svatyně. Jaký plakát, jakoby. Nevím, že to vytráš, ale... A útočí na mě někdo, nebo... Loop. OK. Možná bychom měli začít tu loď taky asi řešit. I když já bych docela rád zautočil na nějaký ten portál. Co? To by asi nebylo úplně marný to zkusit. Jako víc tady asi neuděláme. Farma tady není. Farma je pryč. Tady jako v dosahu nikde nic není. Já vám dovezu, tady jsem dovezl jelena, výborně, tak máme zase nějaký... Okay, kámo. To je nějaký prachatej lukostřelec tohle. No já se nezlobím, to teda jako rozhodně ne. Já jsem nějaký unavený, nevadí. Projedem to. Jeden jenom? Dva! Hele, dva chudáci tu jsou. Ta krásná hudba. Ta krásná hudba z toho tady. Medvěd tu je. Švicha prásk. A další portál. No tady uděláme farmu, ne? Tady postavíme farmu. Démonům hnedka. Na zahrádce.
Ty jo, medvěda bych možná bral. Hele, ale ta schopnost moje toho útoku teďka, ten bič, to je způsobený jako tím jelenem, co mám, tím mountem, anebo to je... Nebo to je moje jako schopnost, jako ty postavy, řekněme. To nevím. Ty, já to budu přepadávat, ne, už mi to nedávej. Rychle pryč, dáme to do banky. A nebo něco koupíme, koupíme člun, ježišmarja, přece. Tak, výborně, pojďme stavět. Ty, žádný dřevo jsem nedostal. Hou. Všechno utratím. Pojďte, jdeme. Nemůžu všechno utratit. Potřebuji ještě nějaký rytíře. Mám dva lidi. Můžu koupit dva rytíře. Koupíme je nalevo, protože já budu útočit nalevo. Tak jo, pojďme koupit. Ještě zleva. Zpráva vyžebráme nějaký peníze. On už zalezl, to byl nějaký krátkej den, tyjo. Tak. Já teda nedávám nic doprava, ale... No tady je jako docela dost lidí, to je v pohodě. Tady bych možná klidně upgradeoval tu věž, teďka ne teda, jestli budou útočit. Ty, já zkusím ten útok tady, jestli na mě tady vyběhnou démoni. Ale zkusíme ho tady za bezpečně. Wow, ono to zmrazuje. Oh. To je super. To je crowd control. Oh. To je paráda. Tak, tady máme rytíře. Já bych mohl zničit ten portál, co? Vlevo. Jsem nechtěl. Tak. Bychom mohli zaútočit. Já vždycky vidím nahoře ty kolečka, jakože tam mám dát ty mince a mozek automaticky šipku nahoru, ne? I když to hraju tak dlouho, že vím, že prostě šipku dolů. Jo, počkej, ono to chce víc... Jo, to je za každýho joudu. Okej, okay. No počkej, tak jeden tady zůstal, protože nemá lučišníky. Oh. Sakra, sakraš. Ono to je možná zbytečný, jako. Ale já chci zaútočit. Útok! Před hordy mé! A dejte mi nějaký peníze, kdo má peníze? Nikdo nemá peníze tady, co? Počkej, tak jedeme se podívat se, a když tak jim pomůžeme. Jedeme se podívat na Čumendu, jak bude probíhat útok. Budeme jim do toho kecat. Budeme backseatovat. To je backseat útok. Ty jo. A nestíhám. Těsně. Oh shit. Jsem to chtěl udělat před. Že jakmile on se tam objeví, tak... Oh, to byl zásah. To jsem ho trefil. To je super. Tak ještě jednou to zkusíme. Jsou reflexy normálně. Prej, že boomer. To bylo. Dřív ho zabil, než já. To nevadí. Počkej, nepřijde náhodou teďka vlna, když zničím ten portál. Ještě dřív jsem to zničil. Ještě dřív jsem ho zmrazil, než se vůbec objevil. Nebo, sesal to kouzlo. No dobrá, tady můžeme pak postavit ten portál, že? A rychleji se posouvat někam. Jop, to je ten zvuk nepříjemný. Neberou ty joudové peníze náhodou, tihle cti?
Mám takový pocit, já už si nepamatuji, jak to fungovalo. Pěkně se setmělo teda. Díky. Díky, díky. Co tady děláte? Nemáte být vpravo náhodou? Oni už asi nechtějí prachy. Já nevím, jestli budou točit vlevo nebo vpravo. A jestli všichni zprava šli doleva, tak je to docela... Au, ne! Au, ne. Spamuju moji schopnost. On je docela problém, že když jsem vyslal ty útočníky, tak ty někteří zprava šli doleva, aby vyrovnali ty strany, že jo. No jenže teďka napravo je míň a nalevo je víc. Dobrá, to byla vlna, to bylo docela easy. Přišli jsme o nějaký mince, ale to je v pohodě. Dobrá. Cool. Co z toho teďka máme, jako že jsme zničili ten portál? Asi nic, co, kromě dobrýho pocitu. Ou, tady taky. A zdrhaj. Počkej, to je nový? To bývalo vždycky. Neutočili náhodou oni prostě... I když se rozednělo, neutočili oni dál. Dřív. To nevím. To teda nevím, jak to fungovalo. Každopádně... Švicha prásk. Ale... Pojďme tady investovat zase něco trochu do lodní dopravy. Naše námořnictvo je docela slabé. Máme přesně 0 lodí. Třeba nějaký peníze. Od bankéře ne. Takže musíte lovit, pánové. Já jsem chtěl naverbovat lidi, ale... Hele, 4 zlaťáky máme dohromady. To by mohlo stačit. Tady je strašně málo lidí. To je neskutečný, jak málo tady lidí. A jak málo já mám peněz. Jeden, druhý. Dobrá, tady je portál, že? Někde? Kde? Že? Tu? Tu je! Pojďte, pojď sem. Pojď, jelene. No, výborně. Tady můžu postavit dvě zdi vedle sebe. To jak bude fungovat? Zajímavé. Tady je farma. No nevím, jako. Není to tady zrovna dobře rozdělený. Tady je farma. Tady bych teoreticky mohl udělat farmu, když bych pokácel tyhle stromy. Ale to je, i tak je to daleko prostě, k čemu, že jo? Já mám nutkání vzít tohohle z toho mounta a zkusit, co je zač. Ale nemám na něj prachy. A s takovýmhle střelcem ani nikdy mít nebudu. Dík. Třeba z těch dvou musím udělat lučišníky, to jinak nejde. Odmítám si vybírat peníze, nevím, k čemu je tenhle ten Jouda. Jestli jako zapříčinil stavbu tohodle. Nebo jak funguje. Já to nechci googlit, ale... Nejhorší je, že tyhle videa jsou přetočený jako docela dlouho dopředu, takže i když vy mi budete psát do komentářů... jako jak to funguje, tak já to nebudu bohužel moc být schopen nějak aplikovat. Hele, může mi někdo vysvětlit, kde jsou mý lovci? Kde jsou mý lučišníci? A proč hej, jako... To je skvělý. Já nemám... OK. Já nemám lučišníky. Oni se z nich stali kušníci snad ze všech. I z těch... Wait. Chceš mi říct, že jakmile jsem je poslal do útoku, tak se z nich stali kušníci? Je to fakt až takhle. Hele, já mám z toho chutí vybrat bank a jít.
Normálně vybereme banku, vybereme úspory a jdeme. Tady to nevidím už moc jako nadějně asi. Problém je, že... Problém je zásadní a to, že já nemám dostatek peněz ani v té bance. Tam prostě není. Máme nízký úrok. Možná je? Já nevím, já to musím vybírat postupně, co? To se nedá vybrat za naraz. Kolikáte je, že to je den? Zjistím já to nějak? 23, jako fakt, 23. OK, to je už moc, tak jdeme. Naval prachy. Dík. Půlka. Ty vole, to je málo. On mi dáš další den peníze. Nevíte co, že bych já... Chci koupit toho mounta. Musíme tady vydržet ještě. Já nemůžu utratit ty prachy. Nebo já nemám prachy na odjezd. Já nemám prachy ani na opravu lodi. Já nemám prachy ani na spuštění lodi. Já nemám prachy ani na odplutí. To je chudá královna. Princezna, nebo co jsem. Vždyť nemáme postavenou pořádně ani loď, boha jeho. Ty kušníci mě tady těžce jako zrazujou. To je zrada. Na nejvyšších místech. Spiknutí proti králi. Slepici tady úplně se přemnožili normálně. Začínají se pojídat mezi sebou, dochází jim potrava. Kanibalistický slepice tady a já jsem normálně těžce bez peněz. Pojďme do tábora, pojďme naverbovat místní holotu. Počkej, on mi to vzal, já jsem to nesebral, dej to sem. No proto. Tak jdeme. Máme další dva lidi. Další dva lidi by tam měli dojít, ne? Z minula. Takže to jsou celkem 4 lučišníci. Pojďme. Na nic už neútočím, protože přijdu o lučišníky a akorát z nich jsou kušníci, kteří jsou k ničemu. Čemu jsou? K ničemu. Tak, výborně, 4 luky. Dopředu tady, zakoupený. Tenhle ten lučišník... No, něco mi tady na syslil. Tenhle absolutně nic, ten je neschopnej. Tihle dva lidičkové jsou schopní dojít k nám domů. Počkej, dej to sem. Pojď sem. Tak, pojdeme. Jelene, pojď taky. Ty taky. Všichni jeleni. Všichni jeleni za mnou. Kdo má parohy? Za tím prvním... Ne, za mnou. Pánové, vy kdybyste tak šli lovit aspoň doleva. Tam je slepic. Tam by se lovilo. Bude nějaký útok nebo co? Nebo ne? Nebo jo? Nebo co se děje? Hele, zdí máme dobrý. Myslím, že jsme v klidu. A se bát ničeho nemusíme. Jsme opevnění. Tady koukněte těch lidí jako. Tady fakt není ani jeden lučišník na týhle. Ok, jeden možná. Já jsem to dal na druhou stranu. Dobrý, to je easy. Taková sprška šípů, normálně jsme v podstatě zastínili slunce, koukněte, jaká je tma. Šípů, kolik tam bylo. Tak, další lučišníci, ano, rozdělte se hezky na každou stranu. Tak, super. Musíme šetřit peníze. Musíme mít hodně peněz, jinak to nepůjde. Jinak se odsaď nedostaneme, ale... Jinak to nevidím. Vrátíme peníze zpátky bankéři, ať nám z toho jdou nějaký úroky, ne? Oni z toho jdou, nebo něco prostě. Něco z toho máme navíc. Čím díl to tam je. Tyhle z nám budou lovit, konečně se můžeme tak možná nějak zmátořit trochu. Já nevím, jestli napravo je za portálem další tábor, není? Zkusíme tam dojet teďka. Je ráno, bychom mohli.
Jestli nebude otevřený. Tady je člověk. Nice. Problém je, že já mám jenom jednu minci. Jestli má vůbec smysl tam jako lézt. Pozbírám jeleny aspoň cestou. Tyjo, těch tady je. Aspoň jednoho člověka na verbu. Jo, počkej, tady je tenhle ten lotr. Oh, shite. To je 12 mincí, na to jsem úplně zapomněl. No nekecej. Jo, to je tady tábor. No ale mám jednu minci jenom. Sorry. Víc toho nemám. A žádná... Truhla tady už není s penězma. Dobrá, pojďme. Budeme mít celé stádo. Nebereš drahokamy? Auto. To by byla škoda na tebe, hele. Plejtvat drahokamama. Jedou ty jelení, nebo jedou, běží za mnou jako na jakoukoliv vzdálenost, nebo musím se držet u nich? Vypadá, že hopskají za mnou. Hopsaj. Tak jdeme. Máme 4. Oh no. Uh-oh. Vidíte to? Proč se to aktivovalo? Zase unavený, když ses napásl. Hele, naverbuji i tohodle. Počkáme, až je budeme mít všechny tady u sebe a vyjedeme... Ty vole, těch je. A vyjedeme vstříc spršce šípů. Ona, to nebude zase taková sprška, protože tady mám jenom 2 lučníky asi. Tak jdeme. Pojďte, hoši, nebojte se, proběhněte to. Dělejte. Ty vole! On mi sejmul 2 lučišníky. Oh, možná 2 kušníky. Ale luk tady byl, to je dobrý. Navalte prachy všichni, okamžitě. Počkej, a máme nějakého volného vidláka chudáka? Tady je jeden, ne? Tady dáme jeden luk. Jo, o jeden luk jsme přišli. Vypadá to. Ale možná to byl kušník, o kterého jsme přišli. To znamená, teď máme... jsme vyměnili kušníka za lučišníka, což je lepší. Já nevím, možná ten... No utíkej! Utíkej! Možná ten kušník dělá víc poškození. Dobrý, tady to zvládneme asi. Jako vlevo to zvládneme asi určitě, protože tam je dvojnásobek lidí, tak... Hlavně peněz by tady mohlo být teďka dost. Hele, už jsem to viděl lepší normálně. No, sypej, dělej. Další. Ne, co? Nikdo? Ty vole, vy jste mizerové. Vy jste normální holota. Tak pojďme stavět loď. Počkej, 12? A proč tady mám 25? Jo, to je celkem asi dní, že jo? To je dohromady. Oh. OK. Tak to jo. To je nekonečný ta stavba té lodi. Tady budeme dlouho teda pěkně. Těch lidí? Musíme se někdy zkusit vrátit na nějaký předchozí ostrov. Hlavně teda spíš, až budeme mít drahokamy, protože teď to nemá smysl se tam vracet, že když nemáme drahokamy, protože se tam chcete vrátit spíš jako z důvodu, že to chcete odemknout, co tam je za ty drahokamy. Ale taky chci vidět, jestli by zůstal ten tábor tam, nebo jak to je. Díky, hoši. Mi neříkejte, že toho víc tady není. Jaj. Ty bláho. Hele, nemůžeme si koupit nějakou levnější loď? Jako menší verzi? Jako osekat trošku výbavu? Co? Nemusí to být v kůži?
Nemusí to mít posilovač kormidla. Co? Ne? Je hrozný. Lidi, naverbujeme lidi ještě? Stihneme to, myslím, že tady naverbovat lidi. Lučišníci si vždycky hodějí. Tady máme ten chcíplej portál. Já nevím, to nemá smysl dělat. Asi nemá smysl dělat ten náš portál tady stavit z toho. Co? To nemá smysl moc velký. Zbytečný si myslím. Protože, co z toho, že jo? Peníze potřebujeme spíš ušetřit. Abychom mohli dostavit tu loď, abychom mohli vypadnout. Hele, když jsi tady, Joudo, tak stav dál. Poslední peníze ti dávám. Kdo má ještě peníze? Přiznejte se, žebráci. Jsou dva mý poslední zlaťáky, tři mý poslední zlaťáky, tak dělej, ještě to dostav. Já myslím, že si blížíme do finále s touhle lodí už. Za chvilku bude hotová. Já pak můžu během dvou dnů v podstatě, no asi během dvou dnů, nebo možná jestli to jde v jeden den to vybrat všechno. Můžu vybrat ty prachy. A můžeme, to bych měl mít plnej snad měšec z toho, co mám v banku. A můžeme vyrazit. Co? Nemá smysl tady dál se trvávat. Pošleme lidi na loď. Vyrazíme. Já nevím, jak s tímhle Joudou. Toho si musíme vzít asi na sebe, ne? Jenže bych potřeboval spíš vidět taky, co dělá. Ale to je krásný. To je krásný. Tak se mi to líbí. Pravá strana vede normálně. Tady praváci. Pravý gang je nejlepší. Oh shit. Demon gang. Švicha prásk má docela dlouhý dosah. A dobrý. To jsou šajze útoky tohle. To zvládáme úplně bez problému. Ještě kolik dní tak čekat? Dva dny možná, něco takového, než dosáhneme maxima. Tyhle, kde oni vždycky berou ty zlatáky, když je nemají? Jsem u nich, nemají je. Nemají je kde získat a najednou se vrátím a mají je. Pojďme to dostavět už. Pojďme. Ne, já to nedostavím tu loď. 13. den. No, tak doufám, že nebudeme mít smůlu. No, smůla snad nepřijde. Co přišlo, je ovšem konec tohoto dílu této epizody. Takže já vám moc a moc děkuji za pozornost. Děkuji, že jste sledovali tohle video, tenhle díl. Pokud se vám líbilo, dejte like nebo komentář. A já se budu těšit zase na příště. Tak čau.